Cześć, witajcie. Dzisiaj dość nietypowy filmik, ponieważ jest to dokończenie mojego live'a piątkowego. Niestety siły wyższe i silniejsze niż my przerwały nam transmisję w najmniej odpowiednim momencie. Dlatego, żebyście nie musieli czekać całego tygodnia na rozwój wypadków, postanowiłem, że wrzucę ten filmik, na którym zakończymy scenę, a w przyszły piątek po prostu polecimy z live'em od momentu, w którym kończy się filmik. Čepit pánem in sanctas ac venerabiles manus suas. Hoc facite in meam commemorationem. Jindřicha ze Skalice, který tady jménem pana Anuše vyšetřuje ten ukrutný zločin na Neuhofu. Možná ale nevíte, že Jindřich také nedávno pobýval v Praze, kde měl z boží vůle příležitost slyšet mistra Jana Husa ze slovutné Pražské univerzity. A mně se jej podařilo přemluvit, aby vám dnes místo mě pověděl, co slyšel a viděl. Protože, jak možná víte, mistr Jan je v Praze velmi oblíbeným kazatelem. No Jindřichu, tak začni. On je ještě nachcený. Bratři a sestry, půjdu rovnou k věci. Budu mluvit o církvi a o tom, jak je zkažená. Ten mladík si troufá? Nemá být věřeno v církev, poněvadž církev není Bohem. Bůh je nade všemi a církev je pouze prostředníkem ke spáse, což preláti neradi slyší. Má pravdu. Zlotřilost pastýřů božích tady na zemi povolává na naše hlavy neštěstí, mor, hlad, bezvládí a kumány. Bohatstvím, v němž církev tone, zvědovatělo a otráveno je téměř všechno křesťanstvo. Psi se o kost hryžou, vezmi kost a přestanou. Jako hejno krkavců snesli se na tuto zemi, aby vyklovali každé zrnko zlatá stříbra. Nemají slitování. Jejich srdce zjedovatěla touhou po bohatství, se vším kupčí a všechno prodávají. Chceš pokřtít dítě? Zaplať. Chceš loupit a vraždit? Zaplať a bude ti odpuštěno. A preláti hřeší a sami sobě hříchy odpouštějí. Hanba. Hanba jim. A jaké hříchy? Ti, kteří mají vládnout rozumem a vystříhat se z hýralostí a ukazovat dobrou cestu, jak je povinností všech kněží, místo toho chlastají jako žoky protržené. Proto praví apoštol, že biskup nemá být pijan vína a že faráři musí být střídmí. A stojí psáno, že kdyby biskup pijákem vína přeci byl, má být sesazen a farář potrestán nebo zbaven kněžství. Mluví o Bohutovi. Určitě mluví o něm, o chlastovi jednom.
Toliko k hříchu, o němž preláti rádi v kázáních melou a jehož odpuštění slibují, když matce církvi tučný peníz zaplatíte. A co kdyby sám ďábel zaplatil? Vstoupil by na nebesa podle biskupů? Co vůbec biskupové hřeší dál a za peníze vydřené z chudého lidu na odpustcích sami sobě krásné koně chovají, čeleť nepotřebnou drží, kostky hrají a na své souložnice kožichy drahé věší, zatímco Ježíš Kristus chodil bos a neměl kam by hlavu složil. Však poznejte se, vy zloději chudého lidu, neboť Bůh i lid vás vidí. Pryč s preláty, pryč s nimi. Máme štěstí, že náš farář je Bohuta. To je aspoň férovej chlap. Bůh vidí, co se na zemi děje a mocný hněv v něm hřímá, že ti, kdo o spásu vašich duší usilovati mají, radši mamon hromadí a úřady tučné sami sobě hrabou. Blahoslavení pastýři, kteří chudobu s vámi sdílí, jsou jedni z vás a společně s vámi břímě tohoto světského putování nesou, na vaše hříchy se neohlížejíce. Ano, sláva Bohutovi, však nevadí, že s náma chlastá. Toliko k tomu, co jsem slyšel v Praze. Amen. Jeżeli kogoś zainteresowały lub być może interesują losy Henryka, zapraszam na live w każdy piątek o 21:00. Będziemy robili całą fabułę Kingdom Comes Deliverance. Po troszeczku, punkt po punkcie, niczego nie omijając. Málem jsem odpadl. To jsem si všiml. A nejen já. No co? Okazuje se, že zvinný jazyk Henryčka co ta naše dohoda? Nie tylko sprawił sporo radości dziewce v niebieskiej kiecce, ale także wykręcił nás z niezłego bałaganu i być może zaoszczędził nam stosu. Wybaczcie, że nie wrzucam tutaj całej sceny w tym odcinku na YouTube'a, ale podejrzewam, że po prostu by mi tego nie przepuścili. Tam się działy takie cuda. Jeżeli was to interesuje, zapraszam na mojego live'a piątkowego z 19 stycznia. Tam będziecie na końcu tego live'a mogli sobie podejrzeć, co się wyprawiało. A tutaj macie, jakimi konsekwencjami dla nas to się zakończyło. Nechtěli. A tak se zbytkem nepohodli a utekli. Nepohodli? To teda v lese u Neuhofu se našla mrtvola. No to bylo co vysvětlovalo. Luboš opakoval, že on není vrah, že to nechtěl udělat. Takže už vím, že toho vraha zabil Luboš a Luboš už je taky v pán. Já ale potřebuju najít ty, co jsou ještě naživu. Potřebuju jména, místa. Nezmiňoval ostatní? Dobrze, ja się tu już z wami pożegnam. Dziękuję wszystkim za wizytę na live'ie, dziękuję za oglądanie filmów. No i mam nadzieję, że widzimy się w piątek o 21:00 przy Kingdom.com. Dzięki śliczne, trzymajcie się i na razie. Każdopádnie z twym umem určitě zvládneš najít nějakýho smraďocha. Nic jiného mi asi nezbývá. Doufejme, že už taky nebude přibitej na zdi. Doufám, že jsem neriskoval exkomunikaci zbytečně. Každopádně, hodně zdaru. Dávej na sebe pozor. Tyhle lidi to myslej vážně a rád bych si s tebou ještě někdy přiťuk. Pokusím se, ale po dnešní noci si nejsem jistý, jestli bych to přežil. A kdyby něco, tak ode mě.